Já jsem
Como é? Tchau. Não sou dela. Foi dentro, não. Até bebi. Tá bom. Jo, jo. Masih teoretis dia. Nah, gua. Ya, harus di sana. Masih dari gua. Ya, roda awal vam makan. Ya, vam pasti pinjol. Nah, kita nak dah awal. Untuk yang sawah lah tu deh. Magi chceš pecku? Já nevím, jestli to je dlouho, bo spuštětí 3 hodiny, jo. 3 hodiny, jo. 4 hodiny, jo. No, ono něco prodali a potom jsme zbytek udělali pro Ačko, víš, jo, jsme jim to jako... No, kam jí odnáš? Jako nezbylo nic, všechny jsme jim to prodali. Asi 20. Aďa? Bude ní hrát? On nebyl orientář. Hrát on dražší, když pár zůstává. Ne, byly závody jsem sama. Bo jeden gól, jim jako první. Vyhají jsem sama. Kdyby Aďa dal místo ty tyčky v pádu gól, tak byly první. Zmolat. Ale víš, to jim postupovali první tři. Tam jako oni jsme šli skončit první nebo třetí. Tak jsme si spolu asi tři tisíc. A teď už to bude? Ne, ale jsem mi to táta zakázal. Určitě to přišlo na osvěda, já mám nějakou komunikaci mailovou. Instantně prostě, jsou tam malí. A oni chtějí jenom elektriku, jo? Vidím tam, ale po roce se to tam rozpadne a budu hrát asi. Já bych vlastně budu mohli hrát za Ačko. No ty byl jsem tady Ačko. Já bych mohli hrát za Ačko. Ne, to je jedno z jeho. My jsme jim otvírali tady základní. Je to hrozně malý takhle, jak jsem říkal, je to velký. Ale musí jako jim jim jít. Tady ze sloupku vlastně. Ale přijdeme, že za tím všude, kde jsem hrál, tak tohle je to největší hřiště. Nevím proč. Čau. Ne, zapnu, ale... Dobrý. Ne, si to nahrává, protože ono to má někdy tendenci se jako pauznout po... Když to nahrá třeba 3 giga, víš? Oni to mají na 2 dny, jo. Tak, když se žijíme. A co? Když se koupáme. Jo. Ale zapomněl ses asi utřít. Jsem dal tu mikinu, on je celá hustnou. Já tam mám hodně na to. Haló, děkuji, zdraví, nebo jste tady prvněli? Co se sešlo? Která bych se zrovna tak chtěl. To si zvednej se, prosím. Co chtěl? Peníze mi dal. Ty takhle žebráš u tatínka. Pracovat. Hele, uděláš mi toho, takhle... Preso. Když to nebude mlíko, veď, já si tam asi dělám. Když tam bude mlíko, tak vidíš. Jo. On nemůže pracovat, jim je 13, prosím tě. Je 13, prosím tě. Když jsem vysával, akorát jsem to nic nedělal vysávat. No taky ne, že jo. Ale teď už máme robota, takže ho vysávat, nemůžu. Ale on nevysává, jo, pokojíky si vysávám. Já mám tyhle ploučku, takže jako... Nebo odlažby, takže... Nemá, protože to nemá mafie. Můžeme si tady takhle takhle, že nemá ještě živné malé. Já jsem dál, já musím spravit. No, my jdeme přijmout asi na jasku. Když to nechceme, teď už to nemám dělat. Ale tak to nechci. Když to nechci, když to mi dělat nějaký sajbo na bordel. My máme vtý v garáži, co už nám asi po 6. otekla. Co? Tam teče do toho, do garáži. No to vy? To je nesmáš. A teď už to říkal i Pavel, ne? Tam byl? Tak už říkal, jaký řešení. Já nevím, já o tom nevím. Vím, že táta začal obnovovat barák, což asi mě nechám. Já se to nepoštěl. Co? Ještě postavit nějaký den.
Máš tam účet? Dobře, se tomu vyhnul. Hned, mu řekněte, a co to je? Ať to radši nedělám. No, všechno jenom poprvé. No, jenom báče, oranžové. No, mají Roma. A jo, máš počítač nebo PS? Má noťa. Magic. Mobil, a ta bolka. Ne. Ne. Vovko nebo? Vovko. Není vovko. A ta bolka? Vovko. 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 A máš ho starý ten noťa? Ne, ten noťa. Spíš výborný, našemu kamarádovi, my jsme hráli, na něj letěl míč a ono ho to trefilo do hlavy a ono ho to vyplo. Prostě lehnul na zem a třeba, a ne, vůbec se prostě nehybal. Ale my nevíme, my jsme to začali hrozně smát, že prostě co dělá. Prostě. Nikdo.
Ondra, Luky, Matry, nechcete hrát, počkejte. Ondro, Matry. Na zadní. Jedete, kluci, na co koukáte? Pojď, opět! Matry, ježiš, to je to. Pryč a pryč! Do prázdné bráně a netrhl jste. Koukejte nahoru! Ale jako by si běžel, jako že se vůbec hrál všechny, už si jenom sám šel prostě a nikdo tě nemohl atakovat. Nevím, jak se mám odpovědět jinak, já ti řeknu, že jo, ty tady znovu. Ono mělo být takové. Ono by jí to asi nezabilo, ale to by byla ultra hypotéka. No? A pojď. Jo. Ale to je to, že chybám, ono by to nezabilo.
Proč jsi mě pustil taky? Že? Proč taky nepustil? Marci. Víte, to srybí, ne? Jo. To jsem podle hrozíka, já jsem se musím jít náručit, jako vyšlo. Jo, nějaký bude. Podle mě něco mezi nohama. Nám to pískaj tohle. Jo, ale my jsme byli tady, já jsem byl ještě před ním a přihrával jsem to před ním a přihrál jsem to tam kamarádovi a rozhodčí to jsme obsahli. Nebo to jako zvedte. No, nám taky nesměli řeči pomůže, že před poslední zápasem vymyslel gol. Ty jsme dostali gol. Takže to je 6-0 a on zapsal 5-1. A říkám, pane rozhodčí, pojďte mě ten gol. Říkám, že hraje 6-0. A pak to dáš jedno opravit, jako jo. Že i ten delegát z toho pak člověk, ten nesme, ne, ne. Hudeček tam byl, hudeček. Tak řekl, že jo. To je jedno, můžeš, to je odražený, to můžeš chytit. Tak ho to je. Jak tam leží na dílení? Tělo, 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 tělo! Dobře. Tam bylo to jde. Pojď, Matej. Šup, to bylo. Matej. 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 Matej.
Hezky. Meginu, nech tu včely. Dobře. Jo, vy už si dáváte přednost. Ty tam máš. A on mi říká. No ale to Benešová musí mít tady. Zabar ten kule! Ježí, ty to máš líp. Dobrý, pan. Ještě Ade nebyl. Pojďte, zaber, zaber! Já říkám, já vím, ten si věc znám. To bylo Benešová. To je Benešová, on hrá šelce. Že to je tu jako důvodní turnaj, že tak tam ubytování a objednáváš tam jídlo. No oni si neobjednali, že na, to, na ten hlavní den risotto. Komu kluci, komu? On tady říká, že mají jako rodiče, že už jenom to, že ať si chvíli, aby jako, že není úplně jako čest, že on tak jako smrdil. No děti to jsme tady jsem poslal, že to by vyzla záchranka. Takže vlastně jsem musela dostoupit z toho, nebo to tenkrát i v televizi a to, no tak to bylo tak. No, asi vždycky nebyl. No.
řekli to ty kluci. My jsme byli se přivo trávili jídlem. My jsme byli na soustředění a tam nám vyvařovali nějaký starý paní. To by bylo tady dobrý paní. To je ještě takový to klasický babička. Normálně jsem tam chodila. Ten by tam seděl celý den. Já jsem velký přijde. Taky, přijde může a rejško. Ale se musí schovat. Máme? Vůbec máme? Já musím na kolendrý volat, teď jsem koukala, že ve čtvrtek byla starší přípravka, tak si dám rád. Zara! Ale ať to nejde potvrdit, aby ho trošku šetřil, ať ho nejtají. Teď si zase v offsideu. Ono zase, když tohle se rozchytám, to rozhodře. Thank you.
Ty dva se to sehrávají pěkně. Ta pětka čtyři. Jo. Ty si to sehrávají. Ještě mi přehrají! Vystačí, že tam bych se dovolil. Jo. Dobře, Kubo, výborně, Kubo! Ale jasně, nevíte. A my teda več. Teď se rozběh, já to viděl tati. Už to rozběh. Dívej, hele, vidíš to, že běží. Jako ve škole se víme, to může se dát. Hej, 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 hej. Pozor!